Yes. Zbieram. Yes. Zbieram. Co žádáš? Jsem připravena. Jsem připraven. Ano. Stavím. Co žádáš? Sbírám. Jsem připraven. Ano. Štěpu dřevo. Žádáš. Štěpu dřevo. Ano. Pravdu díš. Stavím. Zdař Bůh. Sbírám. Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Ano. Ano. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Vykonám. Udíš. Ano, pravdu díš. Ano. Pravdu díš. Vykonám. Ano. Pravdu díš. Stavím. Co žádá? Lovím zvěř. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Ano, vykonám to. Sbírám. Jsem připraven. Co žádá? Udíš. Ano. Lovím zvěř. Udíš. Lovím zvěř. Ano. Pravdu díš. Jsem připraven. Udíš. Jsem připraven. Sbírám. Ano. Sbírám. Zdař Bůh. Vykonám ano. To. Vykonám to. Ano. Ano. Zdař Bůh. Lovím jsem připraven. Zvěř. Zdař Bůh. Žádáš. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Jsem připraven. Lovím zvěř. Ano. Co žádá? Vykonám to. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Co žádáš? Stavím. Ano. Ano. Co žádáš? Jsem připraven. Věrám. Jsem připraven. Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Ano. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připraven. Ano, lovím zvěř. Vykonám to. Jsem připravena. Zdař Bůh. Ano. Co žádáš? Vykonám to. Jsem připravena. Lovím zvěř. Žádáš. Jsem připraven. Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Jsem připraven. Lovím zvěř. Ano. Lovím zvěř. Jsem připravena. Ano. Co žádáš? Lovím zvěř. Co žádáš? Sbírám. Ano, budiš. Stavím. Sbírám. Co žádáš? Ano. Lovím zvěř.
Sbírám. Sbírám. Zdař Bůh. Sbírám. Zdař Bůh. Sbírám. Ano. Ano. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Jsem připravena. Zdař Bůh. Sbírám. Stavím. Co žádáš? Budiš. Vykonám to. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Zdař Bůh. Sbírám. Robím v dolu. Co žádáš? Robím v dolu. Ano, robím v dolu. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připravena. Co žádáš? Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Jsem připravena. Co žádáš? Sbírám. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Robím v dolu. Ano. Robím ano, ano. V dolu. Stavím. Co žádáš? Štěpu dřevo. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Co žádáš? Ano. Stavím. Jsem připravena. Sbírám. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Vykonám. Sbírám. Žádáš. Ano. Pravdu díš. Robím v dolu. Jsem připravena. Zdař Bůh. V dolu. Jsem připraven. Čepu dřevo. Žádáš Bůh. Čepu dřevo. Ano. Yes. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Vykonám to. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Co žádáš? Štěpu dřevo. Ano. Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Ano, štěpu dřevo. Jsem připravena. Co žádáš? Ano, vykonám to. Jsem připraven. Budiš. Ano. Budiš. Ano. Budiš. Ano. Budiš. Ano. Pravdu díš. Vykonám budiš. To. Stavím. Jsem pravdu připravena. Díš. Stavím. Ano, jsem připravena. Robím v dolu. Stavím. Co žádáš? Robím v dolu. Stavím. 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 Robím v dolu. Zdař Bůh. Stavím. Díš. Ano, ořu zemi. Stavím. Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Štěpu dřevo. Co žádáš? Ano. Vykonám. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Štěpu dřevo. Štěpu dřevo. Štěpu dřevo. Štěpu dřevo. Co žádáš? Štěpu dřevo. Ano. Štěpu dřevo. Stavím.
Jsem připraven. Stavím. Jsem připravena. Ano. Stavím. Tak Bůh. Stavím. Budiš. Stavím. Co žádáš? Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Stavím. Zdaš Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Yes. Jsem připraven. Pravdu díš. Stavím. Ano. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Robím v dolu. Ano. Stavím. Stavím. Co žádáš? Stavím. Stavím. Ano. Stavím. Jsem ano, připravena. Stavím. Zdař stavím. Co žádáš? Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Ano. Stavím. Co žádáš? Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Ano. Štěpu dřevo. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Co žádáš? Ano. Jsem připraven. Budiš. Stavím. Co žádáš? Zdař Bůh. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připraven. Robím v dolu. Stavím. Stavím, robím v dolu. Ano, robím v dolu. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Štěpu dřevo. Stavím. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Štěpu dřevo. Ano, stavím. Štěpu dřevo. Ano. Stavím. Stavím, stavím, stavím. Žádáš. Robím v dolu. Vykonám to. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Ano. Štěpu dřevo. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Robím v dolu. Stavím. Robím v ano. dolu. Robím v dolu. Stavím. Robím v dolu. Ano. Stavím. Co žádáš? Ano. Budiš. Stavím. Jsem připravena. Čepu dřevo. Zdař Bůh. Čepu dřevo. Robím v dolu. Ano. Čepu dřevo. Robím v dolu. Zdař Bůh. Stavím. Jsem robím připravena. Robím v dolu. Ano. Stavím. Žádáš. Čepu dřevo. V dolu. Ano. Vykonám to. Robím v dolu. Jsem připraven. Čepu dřevo. Robím v dolu. Zdař Bůh. Ano. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připravena. Žádáš. Robím v dolu. Stavím, stavím, stavím. Čepu dřevo. Jsem připraven. Stavím, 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 stavím.
Ano, budíš. Stavím, robím v dolu. Zdáš Bůh. Stavím. Ano. Zdáš Bůh. Stavím, stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven, co žádáš? Čepu dřevo. Jsem připraven. Stavím. Zdáš Bůh. Ano. Stavím. Yes. Žádáš. Budíš. Stavím. Jsem připraven. Zdáš Bůh. Stavím. Stavím. Ano. Vykonám. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Dolu. Stavím. Stavím. Ano. Budíš. Stavím. Zdáš Bůh. Robím dolu. Stavím. Jsem připraven. Dolu. Stavím. Ano. Co žádáš? Stavím. Stavím. Co žádáš? Zdáš Bůh. Vykonám to. Ano. Vykonám to. Stavím. Žádáš. Jsem připraven. Stavím, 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 stavím. Zdáš Bůh. Stavím, stavím. Co žádáš? Stavím, stavím. Stavím. Ano. Stavím, stavím. Vaším službám. Ano, pane, žádáš. Rozumím, žádáš. Rozumím. Bojujme. Do útoku, bojujme! Ano, bojujme! Vaši zbraně! Zdáš Bůh, stavím, stavím! Žádá, stavím, jsem připraven. Stavím, stavím. Ano, ano. Stavím, stavím, stavím. Rozumím, ano, rozumím. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Bojujme. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Vašim službám. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Žádá. Opraven. Opravuju. Vašim ano, službám. Ano, žádá. Ano, bojujme. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Vašim službám. Co ano, rozumím. Ano. Bojujme. Zdáš Bůh. Žádá. Vím dolů. Vašim službám. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, bojujme! Do útoku! Ano! Zdáš Bůh! Stavím! Stavím! Co přikazuje? Ano, panka! Bojujme! Co přikazuje? Rozumím! Do útoku! Ano! Do zbraně! Co přikazuješ? Do útoku! Žádá. Stavím. Zdáš Bůh. Robím dolů. Jak žádá. Ano, pane. Žádá. Ano, pane. Ano, rozumím. Žádá. Stavím. Ano, rozumím. Žádá. Ano, rozumím. Bojujme. Jak žádá. Do útoku! Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Do zbraně! Zdáš Bůh.
Ano. Stavím. Ano, rozumím. Zdáš mi ano, jak žádáš. Vaši rozumím. Bojujme. Ano, jak rozumím. Ano, do útoku. Do zbraně. Ano, jak žádá. Ano, pane. Bojujme. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Vaším službám. Do útoku. Ano. Vykonám to. Budiš. Ano, žádá. Rozumím. Co žádá? Staví. Co přikazuje? Staví. Staví, staví. Žádá. Staví. Ano, staví. Ano, starbu, staví. Jsem připraven. Co žádá? Staví. Dařbu. Co přikazuje? Vaším službám. Ano, žádá. Vykoná. Ano, staví. Ano, vidíš. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Dařbu. Ano. Do zbraně. Žádá, stavím. Žádá, bojujme. Ano, žádá. Ano, překonám. Ano, víš. Co žádáš? Jsem připraven. Stavím, dobím dolů. Stavbu, dobím, stavím. Ano, stavím. Vaším službám. Do útoku, co přikazuješ? Do zbraně. Stavbu, robím dolů. Jsem připraven. Stavím. Ano, rozumím. Ano. Vaším službám. Do útoku. Stavbu. Robím v dolu. Ano, ano, co přikazuje, žádáš. Bojujme. Jsem připravena. Zdařbu, vykonám to. Stavím. Zdařbu. Stavím. Robím v dolu. Ano. Robím v dolu. Robím v dolu. Vykonám to. Žádáš. Ano, budiš. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Vaším službám. Ano, to žádá. Co žádá? Ano. Robím v dolu.
Stáž Bůh. Stavím, dobím dolů. Stavím, ano, stavím. Ano, robím dolů. Stáž brou, ano, dolů. Do zbraně. Ano, dobře. Ano, ano, pane. Co žádáš? Žádáš. Vaši služba. Ano, pane. Ano, pane. Ano. Rozumím. Co přikazuje? Vaši služba. Ano. Do útoku. Ano. Stavím. Stavím. Vašim službám. Bojujme. Ano, do útoku. Jsem připraven. Robím dolů. Ano, do útoku!